Vítejte, milí přátelé, v této klidné a léčivé meditaci. Děkuji vám, že jste si našli čas, abyste se ponořili do hlubokého odpočinku a vnitřního uzdravení. Tento prostor je určen jen pro vás, pro váš klid, obnovu a propojení se s tím nejhlubším, co v nás dřímá. Zhluboka se nadechněte a s výdechem se uvolněte. Všechno napětí, myšlenky a starosti nechte odejít. Nyní je čas být jen tady a teď. Představte si, že jste v přírodě, na místě, které je vám blízké a kde se cítíte bezpečně. Může to být les, rozkvetlá louka, břeh řeky nebo tiché údolí. Vzduch je čistý, jemně chladivý a plný vůně květin a stromů. Ptačí zpěv vás doprovází. Zatímco se pomalu procházíte mezi stromy. Můžete cítit lehký vánek na své kůži a vnímat každý krok, který vás spojuje se zemí, pod vašima nohama. Zhluboka pomalu dýchejte a s každým nádechem si představte, že do svého těla vdechujete energii tohoto místa. Tato energie je plná života a síly přírody. Jak ji vdechujete, proudí do vašeho těla a pomalu se rozprostírá do každého jeho koutku.
zpočátku uzdravující energie proudí do vašich plic. Naplňuje je a přináší pocit hlubokého uvolnění. Poté tato uzdravující energie proniká do vašeho srdce, kde rozsvěcuje vnitřní světlo, které vás vždy vnitřně naplňovalo. Cítíte, jak překrásné světlo ve vašem srdci začíná zářit více. Jemně a tiše, ale i velmi jasně. Jak toto světlo postupně sílí, začíná se šířit dál vaším tělem. Vaše nádherné a vzácné tělo toto světlo přijímá, otevírá se mu ještě víc a nechává se jim naplňovat a prostupovat. Nejdříve světlo naplňuje vaše ruce a nohy. Poté proudí dál do vašich buněk, do vašich svalů, kůže a orgánů. Každá buňka ve vašem těle nyní začíná zářit tímto světlem. Je to silně uzdravující a léčivá energie, která obnovuje a posiluje všechny části vaší bytosti. Toto světlo proniká do hlouby vašich buněk a zevnitř je nabíjí z neomezeného zdroje boží, uzdravující, tvořivé energie. Světlo proniká dále do hlouby vašich buněk. Každá buňka je nyní prosvětlena a naplněna uzdravující silou. Je to světlo, které přináší regeneraci, zdraví, vitalitu. Poznání a radost.
světlo, které vyživuje vaší tělesnou i duševní stránku a naplňuje vás svěží energií. Která zůstává i dlouho po skončení této meditace. Vaše buňky se obnovují, uzdravují, nabíjejí silou a jsou naplněné čistou životní energií. Nyní nechte toto světlo projít až do hlubin vaší duše. Představte si, jak proniká každou vrstvou vaší bytosti, jak vás naplňuje klidem a mírem. Toto světlo vás chrání, podporuje a uzdravuje nejen na fyzické úrovni, ale také na úrovni vaší mysli a ducha. Cítíte, jak je vaše mysl klidná, jako tiché, rozlehlé jezero. Všechny rušivé myšlenky mizí. Všechna starost a zmatek se rozplývají a zůstává jen mír a ticho. Světlo, které vás naplňuje, které vás zevnitř miluje a prosvětluje. Světlo, které vás vnitřně naplňuje láskou a uzdravujícími barvami. Dává každé buňce vašeho těla přesně to, co kdy potřebovala. Ozdravné světlo disponuje neomezenou inteligencí. A ono přesně ví, co potřebujete pro vaše dokonalé uzdravení. A přesně to, co potřebujete, vám dává plnými doušky. A naplňuje vás čistou boží energií zevnitř. Světlo, které vás naplňuje, teď začíná vyzařovat i mimo vaše tělo. Představte si,
že toto zářivé světlo prostupuje prostorem kolem vás. Rozprostírá se do vašeho okolí. Šíří se dál a dál, dokud neprosvítí celý prostor, který vás obklopuje. Jste naplněni září, která vám přináší pocit hluboké ochrany a nekonečného míru. Teď se zaměřte na to, jak se cítíte uvnitř. Cítíte klid, uvolnění a uzdravení. Cítíte, jak jste součástí přírody, nekonečného vesmíru a jak jste propojení s veškerou energií, která vás obklopuje. Jak světlé síly a boží světlo vás v každém okamžiku chrání a s láskou o vás pečují. Každý paprsek božího světla, který se vás dotýká, vás vnitřně léčí, uzdravuje a naplňuje poznáním. Světlo, které vás nyní prostupuje, vám dává sílu a vnitřní stabilitu. Cítíte, že jste přesně tam, kde máte být. A že je vše v dokonalém pořádku. Jak toto vzácné světlo křišťálových paprsků dále prostupuje vaší bytostí. Vnímejte, jak každá část vaší bytosti je naplněna tímto klidem a uzdravující energií. Jak každá buňka byla naplněna dokonalou silou, inteligencí a dobrou nápomocnou energií. Jak vaše duše, tělo i mysl byla prostoupena boží energií a
informačním polem, které vám bude přinášet dlouhodobé zdraví a užitek. Cítíte, jak se vaše tělo uvolňuje. Jak vaše srdce bije klidně a pravidelně. A jak vaše mysl zůstává jasná a klidná. Tato energie vás léčí a uzdravuje na všech úrovních. Obnovuje vaši sílu a přináší vám dlouhotrvající vnitřní mír. Jste naplněni Božím světlem na všech úrovních. Plně spočíváme v tomto okamžiku. Spojeni se světlem. Spojeni se zdravím. Spojení s Božím dobrem. Pomalu se připravujeme na to, že se začneme vracet zpět do přítomného okamžiku, zpět do těla. Uvědomte si své tělo. Své dýchání a své okolí. Ale pamatujte si, že toto světlo, tento klid a tato uzdravující energie zůstávají stále s námi. Můžeme se k ním kdykoliv vrátit,
kdykoliv je budeme potřebovat. Až budete připraveni, jemně otevřete oči a vraťte se zpět do tohoto světa, do tohoto okamžiku, ale s vědomím, že jste nyní naplněni uzdravující energií, která vás bude provázet na vaší vzácné cestě. Děkuji vám, že jste se mnou strávili tento čas a dopřáli si tuto příjemnou meditaci. Ať vás světlo a mír provází každý den. Ať jste vedeni Božím světlem a láskou. Ať je ve vás Boží jiskra stále aktivní, přítomná. Jste milováni a chráněni tímto Božím světlem, které o vás pečuje. A klid a mír jsou vždy ve vás. Mějte krásný a klidný den nebo noc, plný světla a dobroty ve vašich srdcích. Naschledanou a těším se na další naše setkání. Buďte požehnáni.